Dobré ráno, tak přeji hezký den, snad bude slunečný. A pojďme se podívat na jednu zajímavost. Pojďme se podívat, jak Vladimír Putin tady napřímo vypráví takovou hořkou anekdotu. Tady máte titulek. Hořká anekdota Vladimíra Putina, namířená na evropské sankce nebo sankce EU proti Rusku. Сейчас мне в голову пришел анекдот, который недавно рассказывал. Tak, teď mi vytanula na mysl anekdota, kterou jsem nedávno říkal mým kolegům. Rozkazoval svým kolegům, a mě jeden přítel z Germánie. Mně ji řekl můj německý kámoš přednedávnem. Jeho rozkazoval nedávno. Семья. Папа спрашивает у... Tak obyčejná rodina a syn se ptá otce. Tati, proč je v našem domě tak chladno? Сын спрашивает у папы. Папа, почему так холодно? А он говорит, потому что... Otec říká, no protože Rusko napadlo Ukrajinu. No a dítě se ptá, a co to má co dělat s námi? Россия напала на Украину. Ребенок спрашивает, а мы здесь при чем? А мы ввели санкции против русских. Зачем? Protože my jsme uvalili sankce na Rusko. A proč? Ptá se syn. Чтобы им было плохо. No, aby Rusům bylo dobře, aby se cítili špatně. A syn na to, tati, a my jsme Rusové? А мы что, русские?